Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u Tarotskopu na rok 2019. Dříve než se pustím do výkladu z karet, rád bych vás pozval také na poradnu nebo na pohotovost, kterou mám v průběhu týdne. Pokud potřebujete poradit ve vašich otázkách, ve vašich záležitostech, pokud vás něco trápí, tak nezapomeňte, že jsem tu pro vás každý týden online, nebo pokud byste chtěli videovýklad, lze ho objednat v mém e-shopu. Všechny odkazy jsou v popisku videa. No a já si tady už budu míchat anděle hvězdného Avalonu a vytáhnu jednoho, který bude společný pro nás všechny. Pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu. Tak který to bude? Co budeme všichni tak nějak řešit společně? Beviel. Takže Beviel, nebo respektive tady Beviel, já se trošičku posunu, abyste ho dobře viděli, hovoří o určité složité situaci, takže nemůžeme předpokládat, že v roce 2019 se všechny situace budou vyjasňovat hned, ale všechny ty složité situace v nás budou probouzet něco tvůrčího, abychom se vlastně postavili ke všem těm věcem tvůrčím způsobem. Takže ty složité situace to nejsou proto, aby nás nějakým způsobem trestali, ale proto, abychom v nich poznávali nějaký svůj vnitřní potenciál. Skutečná změna nastává uvnitř tebe, říká, že pokud budete chtít svoji situaci změnit, budete muset vždy začít od sebe. A ta informace, že lidé kolem vás to cítí, je informace, že teprve až když to lidé ucítí, že ta změna nastala uvnitř vás, tak vás nějakým způsobem budou následovat. Tedy nebudete moc chtít po lidech, aby vás následovali dřív, než tu změnu uvnitř sebe nastolíte. Zřejmě v těch tarotskopech se nám ukáže, o jakou vnitřní změnu v případě jednotlivých znamení půjde. Složitá cesta životem je tvým největším darem. Takže i na konci příštího roku bude potřeba poděkovat za tu složitou situaci, za složitost těch věcí, ne se tam na tu složitost hněvat. Spojení s anděly, to nám říká, abychom na něj nezapomínali, aby jsme nezapomínali na to, že za námi je náš anděl strážný, že se na něj můžeme obrátit pro radu. Moudrost poznání, to je to, co vlastně získáme. Čas, úkoly, bude potřeba čas a bude potřeba přijímat také ty úkoly, které nám ten život staví do cesty. Požehnání, budu si brát z těch úkolů pro sebe to nejlepší. A jako poslední informace, jdeš za svými sny, že ano. Že i to, když ta situace je složitá a když se nám nedaří, tak to neznamená, že bychom na své sny měli zapomínat. U toho Beviela mi chodí říct, že pokud žijeme nějakou malou skutečnost, malý život, jsme determinováni místem třeba, kde žijeme, nebo svoji vlastní finanční situací, ve které jsme, tak může být hodně obtížné si udržovat tu energii snů, protože nám v ní není dobře. My, když začneme snít, tak energeticky začneme expandovat. Když budeme chtít vytvořit matrici, proto aby se nějaká přání uskutečnila, budeme se muset naplnit radostí, obrazotvorností, krásnou energií, na kterou ten vesmír zareaguje. A pak se toho budu muset vzdát. Takže se vlastně smrštím do své vlastní situace. A bude mi připadat, že to je vlastně celé k ničemu. A budu se tam tak nějak zoufat. A mě chodí pod tím Bevielem, abyste tam nebyli trudnomyslní a malomyslní, abyste byli
ochotni být vděční za všechno, čeho se vám dostává, i třeba za ty nepříznivé podmínky, protože v nepříznivých podmínkách také rosteme. A mě to tady vede k myšlence, že vlastně i tento YouTube kanál začal vznikat v době, kdy jsem byl právě v tomto postavení, kdy jsem tímto procházel, takže vám nedávám žádnou radu, kterou bych neuplatnil někdy pro sebe. Takže si dobře zapamatujte poselství Beviela, mějte ho na zřeteli v průběhu roku 2019. No a teď už se pojďme podívat, o čem to tedy pro nás bude. Užijte si to. Blíženci, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho tarotskopu. Já si tady budu chvilenku míchat karty. Pokud se vám líbí mé karty, jsou k dostání na The Game Crafter, odkaz je v popisku videa. No a my si teď už mrkneme, jak to tu máte. Blíženci. Beviel je tady s náma. No páni. Tak, jako spodní kartu tu máte pětku mincí, která není moc optimistická, co se týká financí a citů. Je to vlastně taková červená nit, která se tahne tím rokem a je taková fakt hodně ve spod. Spodní steh, bych řekl. Nemusí se vám dařit v lásce, nemusíte procházet zrovna po sluníčku a nemusí se vám dařit v práci, nebo tam můžete mít větší výdaje. V každém případě bude potřeba dobře zvažovat své volby v citové oblasti i ve finanční. A navíc je to tam propojené. A ten Beviel mi tady chodí říkat, že to bude trošičku složitější, než jste čekali. A konec konců vstupní bod, tady máte desítku mečů, která rázně zakončuje. Vyvrací všechno z kloubů a teď nad tím máme spravedlnost. Takže je to spravedlivé a vy to máte brát jako nějaké velké vítězství, ne jako prohru, že jinak by se z toho člověk zbláznil. Může tady dojít k výpovědi z práce, máme tady trojku mincí, může tady dojít k ukončení vztahu náhle. Jo, nikdo ale není vítěz, nikdo není poražený a proto vy tam můžete být jako ten vítěz. Jo, že tady z hlediska té vyšší spravedlnosti tady prostě tam není jakoby špatný záměr. Ono vás to chce zkrátka šoupnout někam jinam. Jo, a vy byste to sami neudělali. Vy byste si tam furt šušňali ty svoje úspěchy a jistotky a teď vás to chce vyloženě šoupnout do nového začátku. Takže co udělají? Oni vám prostě budou třást půdou pod nohama a budou padat veškeré vaše jistoty. Přesto se tady může dařit zejména těm, kteří žijí v zahraničí, tady ne v České republice, takže dobrá zpráva pro všechny, kteří tento tarotskop poslouchají ze zahraničí. A pak je to dobrá zpráva pro všechny ty, kteří plánují odjet do zahraničí. A pak mi chodí říct, že pokud vám život zbortí vaše plány, možná je čas na to posunout se do zahraničí. Ze Slovenska do Česka, z Česka na Slovensko, do Polska, do Maďarska, do Litvy mi chodí. Do různých zemí, které vám už třeba hlavou tiše několikrát běhaly. Tohleto postavení karet je vlastně výborné pro ty, kteří chtěli něčeho v životě dosáhnout, měli nějaký svůj sen a dali ho stranou. A teď vlastně ten život takhle tím vším zatřese a vám se vlastně vytvoří prostor k tomu novému začátku. Tak jo. Takže když se mi tady nedaří, tak já prostě balím saky, pak já jedu do ciziny. Vždycky jsem chtěl být v Litvě a začít tam podnikat, tak teď tam jedu a začnu tam podnikat.
Nevím, proč mi tady chodí Litva, asi někdo z vás o tom uvažuje. Nevím taky, proč chodí mi, že tohle můžou být výborné karty pro někoho, kdo pracuje s vínem. Jakože tyhle karty vlastně naznačují takový velký boom ohledně podnikání s vínem. Ale je to skutečně ne obecná rada, abyste začali podnikat s vínem, spíš ten, kdo už s ním nějakým způsobem nakládá, tak tyhle ty karty nepředstavují přetřes s důrazem na zničení toho, co budujete, ale na pozvednutí naopak toho biznesu. No. Vytáhneme si tady kartu. Konzílium. Dohled učitele, princip nahoře. Takže budete potřebovat svoje kroky trošičku korigovat a bude fajn, když si najdete někoho, s kým se můžete poradit. Takže možná pro vás můžu zmínit, že každý týden tady máme RP poradnu a RP pohotovost, kdybyste potřebovali něco zkonzultovat. Vzpomínky na pravěk. Bude to asi takové trošičku u vás vzpomínání na ty staré časy, když se dařilo, když to bylo lepší. Zvědavost je něco, co si potřebujete uchovat. A pozor, ještě si všimněte té barvy. Je to krásně zářivá žlutá barva, takže budete potřebovat posilovat svoji třetí čakru a to své vnitřní slunce. Budete potřebovat nechat zářit, když se to kolem vás všechno bude přetřásat. Konzílium je výsledek, takže vy ještě se s někým budete muset poradit v kruhu. Nechodí mi, že tohle to bude nějaké natruc. Jo? Možná vám to někdo odsouhlasí, řekne, možná máš pravdu, možná by si měl učinit takové makové kroky k tomu, aby se ti ten tvůj život změnil, aby si našel nějaký nový domov. Hodně mi chodí zajímavé toto spojení. Dvě věže ESO mečů, což je takový velký jako potenciál, že vlastně je to sice ničivé, ale je to hodně tvořivé. Že tady není za cíl, jako není cílem to tady zničit, utápnout, ale je cílem něco nového vybudovat, ale nešlo by to udělat na starých základech. Tak, pomocník pro vás. Blíženci, trpělivost. A nezoufat si, když se věci nedějí hned, nezoufat si, když nevidíte výsledek. Prostě si počkat. Počkat si na informaci, počkat si na další krok. Chodí mi, že při zemětřesení, nějakém hodně silném zemětřesení, někde jsem to slyšel v nějakém dokumentu, když jste v tom centru, tak vlastně vy nemůžete udělat ani krok dopředu, ani krok dozadu, že vás to vlastně jako táhne a nutí vás to stát na místě. Takže mně chodí, že trpělivost je tady na místě, že vlastně, zvlášť když se budou ty přetřesy dít, tak abyste nezapomněli stát na tom místě. A nevím, proč chodí mi teď i někdo, že se může dostat do centra nějakého zemětřesení. Zejména, protože tady máme páže holí ve spojitosti se zahraničím. Takže pokud žijete v nějaké lokaci, kde jsou zemětřesení, možná tam něco proběhne. Tak. Co máte mít na zřeteli v průběhu následujícího roku? Představ si, že nosíš roucho. Můžeš ho namalovat? No, tahle karta nám říká, že jste se naučili žít bez ochrany, ale je vám to teď k tíži, ne k prospěchu. Takže vy jako kdybyste měli dbát na svoji energetickou ochranu v tom příštím roce. Takže všichni, kteří uvažovali o nějakém zasvěcení, jo, ať už do reiki, nebo já nevím, co vás napadne, možná je nejvyšší čas to udělat. Zároveň mi chodí možná, že v práci máte mít nějaké oblečení, které vás ochraňuje, zejména pokud pracujete jako maséři, léčitelé, kartáři, jo, mít nějaké roucho. A tady ta karta dává informaci, že ráno, když se probudíte, tak si máte sednout na postel, nohy na zem, zavřít si oči, představit si to roucho, které jste si namalovali, nechat si ho se sednout do rukou a pak si ho v duchu přetáhnout přes sebe, abyste měli na ten den energetickou ochranu. Jo?
Takže ten, kdo to nebude dělat vlastně, tak může počítat s tím, že ta jeho energie bude těžší. Takže až se budete cítit vyšťavení, tak tohle to udělejte, vám to pomůže. Tady ty dvě karty mi chodí. Udělej si radost. I přesto, že se vám nemusí dařit, i přesto, že vaše podmínky nebudou úplně optimální, nezapomeňte si nějakou radost udělat. Byť to třeba je, že si zatancujete na nějakou pěknou hudbu doma. Nebo že si poskočíte. Najděte nějaký jednoduchý způsob, jak si uděláte radost, když vám bude ouvej. Potřebujete to. Udělej to. Tahle ta karta říká, že všechno, co vám bude probíhat hlavou, tak máte hned dávat do praxe. Jo, sice tady máme trpělivost, ano, ale jestliže tam mám informaci, tak s ní mám naložit a nemám čekat. Udělej to, znamená, na co čekáš, už máš všechny informace v balíčku, tak běž a udělej to, zrealizuj to, namaluj to, vyskákej to. A začni, nečekej na to, že se ještě něco stane. Takhle vyjevily karty pro vás. Mějte se krásně. Pa, pa.